večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Já nevím, jak vy, ale já jsem trošku vytřeštěný z toho, jak v té kauze pana Čunka nám furt říká, že to je strašně spolitizovaný. Já nevím, co tam je spolitizovaný. Jako, já ho nepodezírám, já si počkám, až to někdo vyšetří, jestli to bylo v pořádku nebo ne, ale já nevím, proč nám všichni říkají, to je spolitizovaný, on nemůže najít nějaký prachy, ale to je spolitizovaný, tam jsou divní soudci na Moravě, no jak to je, jestli jsou divní soudci na Moravě, no tak to musíme nějak řešit, to je větší problém než peníze pana Čunka. Další zase říká, že to kauze teprve začne teďko, že to doteďka nic nebude. Čili já všechny ty informace všech těch senátorů a poslanců považuji za daleko děsivější a hroznější, než je celá kauza pana Čunka, který buď prokáže ty peníze nebo ne, a to pak je taky jednoduchý, oboje. Ale co mě děsí, že se dozvídám, že část Moravy má divnou justici, a co my, co nejsme v politice, když bychom měli takovou kauzu, tak u nás se to spolitizovat nedá, čili my buď prokážeme, nebo neprokážeme. Tak já bych se jenom pánu politiků s dovolením zeptal, a co takhle rovnost před zákonem? Už jste o tom slyšeli? Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Číňan si poprvé po 26 letech umyl vlasy. No tak hlavně, že na to aspoň někdy došlo. Zločince baví práce víc než policisty. To se ví, oni taky zločinci pracují za jiný prachy. Prosím vás, tohle zajímavá věc, to je z Polska. Policista kritizuje svou práci písní. Já bych rád vyzval i český policisty, aby taky to zpracovali písněma. Mohli bychom si udělat potom festival policejní písně a vydávat to na CDčkách, ale na co bychom se asi dozvěděli. Britové si v posteli raději čtou, v tom případě jsem rodilej Brit. A místo sexu ženy chtějí raději nové oblečení. To ale všichni dávno víme. Tak. To by bylo všechno. No, jakž takž. Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je paní Jamila Stehlíková. Paní Jamila Stehlíková, ministryně bez portfeje. Ano, něco mi se tady nezdá. Mohla bych vám dát malý dárek. Ano, ten vypadá velmi nadějně. Je to čepička z mé historické vlasti a teď se vás už nebojím. Teď mě to připomnělo Borata trošku. No, já si nemyslím, že máme ambice natočit druhý díl Borata, ale mohli bychom to zkusit. Dobře, tak v takovýhle čepičce jsem ještě nevystupoval, ale ministrině bez portfeje. Přesně. Jak to, proč neměli portfej pro vás? No právě, rozumíte, portfeje došly a člověk, když je ve vládě, tak má stejně... Ten jeho hlás váží úplně stejně jako když někdo portfej má. Kdyby portfej měl plný. A naopak, někdy si můžete říct, ostatně já nemám portfej, asi můžu jít lehnout. Ano, ano. Zatímco ten druhý lítá kolem té svý portfeje. Ale vlastně, jaká je teda ta vaše zaměření v rámci vaší působnosti ve vládě? To zaměření je velice široké. To znamená lidská práva, což... V podstatě práva každého z nás. Každého nás může potkat situace, kdy jeho práva jsou omezovaná. No my tam máme, ale jsem koukal takový resty, jako ten antidiskriminační zákon, nebo co, který nemáme ještě přijatý, že jo? Je to na dobrý cestě, jo? Že bude přijatý. Bude. No tak on musí být, protože ona to taky chce Evropská unie od nás, že jo? Já si myslím, že to není dluh jenom před Unii. To je dluh před občany, protože v podstatě, ať už... Ano, to je pravda. A to, co on zahrnuje, tenhle zákon? To je takový to, že nesmí být pronásledovaný kvůli politickému přesvědčení, kvůli pohlavnímu přesvědčení. Kvůli, jestli chcete to rozvést, trošinku, jenom stručně. Jenom, nejenom vlastně to pohlaví a jakási identifikace sexuální, protože každý se může vnímat buď jako muž nebo jako žena, to nezáleží na tom, jak je to doopravdy biologicky, ale i sexuální orientace, to znamená, jestli je fascinovan muži nebo ženy, tak v podstatě každý nehledě na to... No, ale že za to nesmí být diskriminovaný. Nesmí, nějak. Nesmí, no, no, no. A potom je ten zákon, že jo? Ne, nejenom o tomhle, tam vlastně nesmí být diskriminace ani na základě třeba věku, to znamená, když ani někomu na je věku, nad 50. Tak to pro mě bude zajímavý. No, no, takže já si myslím, že... A čili, a když mě třeba je přes 50, tak jak nesmím být diskriminovaný třeba? No, to znamená třeba, když přijdete žádat o zaměstnání, nebo budete chtít na univerzitu, to taky se stává, ale taky. To záleží ale už pak na jiných okolnosti. Není to soukromý tam v podstatě často
často se to týká žen. No, ne, ale kdybych třeba šel žádat o ruku nějakou mladou dceru, bych si našel někde a ten otec by řekl, táhni, tak můžu v rámci toho zákona. Já si myslím, že určitě. Že to je diskriminace určitě. Kvůli věku. A navíc ten otec. Čili já bych u soudu tu holku vysoudil perspektivně. Určitě, určitě. Bych pokud řek, by byla pro, tam, že taky nesmí být diskriminovaná, že třeba má raději. No tak já bych to s ní nějak domluvil, aby byla pro a státu bych to vysoudil. Ano, čili to je docela hezké, tak to se těším, kdyby to mohlo platit, teda myslíte? Já si myslím, že již od příštího roku, pokud poběží ten legislativní proces, což je strašně složitá věc, já bych tady to neráda. No to nebudeme nějak tady, nesložitý věci mi tady vůbec neprobíráme. Ale, a tohle si jsem dám čepičku teďko. Ale paní Seriková, vy jste se sem dostala, před kolika lety jste přicestovala vlastně do Česka? Před 18, to před si 18 vím lety. Z Kazachstánu? Nebo ze Sovětského svazu tehdy? Z bývalého Sovětského svazu, z Moskvy, která tenkrát byla strašně pokrokovým městem. Ale vy sama pocházíte z Almaty? Já pocházím z Kazachstánu. Prosím vás, my tady o Kazachstánu nevíme skoro nic. Jak to, že ne? Nebo málo, no od toho Borata takhle něco, ale... Já si myslím, že teď je to nejzajímavější. Mám pocit, že někde je to malinko zkreslený od něj, vofous. To je takový divadla absurdu trochu, ale ten zájem, člověk přijde domů a listuje encyklopedie, jak je to doopravdy tedy. No ale řekněte mi, jak jste na to přišla vycestovat sem nebo odstěhovat se? No to je jednoduchý, je to velmi jednoduché, já jsem se sem vdala. A jo takhle, takže to šlo takhle. V podstatě už pak jsem neměla na vybranou, že jo. Jak to? No protože já pocházím z tradiční rodiny a rodiče mi řekli, podívej se, máš manžela, tak musíš toho manžela následovat. No a než jsem se vlastně, jak si uvědomila, co se děje, byla jsem v Čechách, ale myslím si, že byla to správná volba, protože v podstatě ty děti teď mohou vyrůstat v takový ty plnohodnotné demokracie a nevědět, co to je třeba omezování a diskriminace na základě, dejme tomu. To jsme všechno vyjmenovali, nebudeme to opakovat. Nebudeme opakovat. No ale třeba řekněte mi, co jsou takové základní věci třeba z Kazachstánu, který byste sem klidně ráda přinesla, nebo který byste doporučila, že by ta Evropa měla přijmout? Já si myslím, ta úcta k tím starším, ta rodinná pospolitost, kde v podstatě neexistuje, aby rodiče nebo prarodiče nežili spolu s dětma, pokud si to sami nepřejí, vždycky ta rodina se o své příbuzny postará a nejenom ty velmi blízké příbuzny, ale i širší příbuzenstva, tak v podstatě ten život nejenom vesnický, ale městský točí se kolem rodiny, takže to bych klidně doporučila do Evropy. Ale jakou vy jste měla profesi, nebo máte profesi tady? Já jsem psychiatr. Vy jste psychiatr? A tak to je strašně zajímavé. Nesmírně. No ale ještě to, že byste vlastně přišla z toho Kazachstánu a ze Sovětského svazu a tady teď jako působíte jako psychiatr, nebyly z toho problémy někdy? Třeba, že vám ten pacient řekl, vy nemůžete vidět, co mě tady trápí, protože vy jste odinut a já tady mám ty naše problémy. Naštěstí se mi to nikdy nestalo. Ne. A naopak, já si myslím, v tom máme trošku podobné povolání. Jako ten psychiatr musí do toho druhého vidět a vycítit to. To není tak, že jenom si povídáme. No to je otázka empatie. Já myslím, jestli vám někdy, jestli k vám neměli nezná. Menší důvěru, že jako když jste od někud přišel, že to tady tak neznáte, že jo, ty poměry a podmínky životní. Víte, ten pacient je strašně důvěřivý. Je pacient, důvěřivý. Když jde k panu doktorovi nebo k paní doktorce, tak opravdu, když už se odhodlá, a k psychiatrovi a k sexuologovi, třeba, tak prostě řekne naprosto všechno. No dobře, a když třeba politici mě lezou na nervy, jo, tak co byste mi na to doporučila? Já bych vám doporučila méně se dívat na televizi. No já skoro už se nekoukám. Ale to hned mám s těma politiky se povídat, protože když lépe se povídat. Ano. Čili mám si přijít na vládu někdy takhle s vámi? Já se domnívám, že Bych zaklepal, řekl, já se jdu jenom vypovídat. Včera jsem zahlíd zprávy, musím to ze sebe dostat. Já si myslím, že by vám to určitě pomohlo, protože při tom běžném kontaktu zjistíte, že v podstatě ty úvahy... No budete na mě mít chvilku, když tam přilítnu třeba třikrát týdně se vypovídat? Já se jenom vypovídám hodinku a mažeme každý Já si myslím, že bychom mohli udělat takhle hodiny pro veřejnost. Jo, že bychom se hodiny tam pro pana Krause. Já si myslím, že mělo by to úspěch, že by chodili za chvíli, ta veřejnost by našla cestičku na vládu, chodili by se dívat, jak se spolu povídáme. No to už takhle chodili a pak někteří chodili z okýnka. No právě tomu musíte předejít, protože od toho je ten psychiatr, že naštěstí, pokud chodíte pravidelně k tomu psychiatrovi a máte k němu důvěru, čistě empatickou, tak je to kotva, která vás drží, protože ta rodina je velice náročná. Když je pacient dlouhodobě v rodině a je nemocný, tak ty rodině začíná vadit a často vlastně stále očekávají, kdy se to zlepší. No. A
pak ten pacient vlastně nemá tu oporu a ten psychiatr je taková kotva, který ho přijme vždycky. A vy myslíte, že já bych měl tak jako, nebo že bychom, i když třeba necítím nějaký psychický problém, že bych přesto měl chodit třeba k psychiatrovi svým? Já se nedomnívám. Já si myslím, že musí být taková niterně potřeba, aby jednoho dne, když se probudíte a pocítíte, že tu potřebu máte navštívit. No a doporučila byste mi spíš muže nebo ženu? Rozhodně žena. Rozhodně žena. Ale ve vašem případě možná i nějaký ten terapeutický, psychoterapeutický pár. V podstatě, ano, aby to bylo vyvážené. Počkejte, jak pár? Jakože by byly dva, já bych tam jim říkal. Ano. A to jsou dva, to jako muž psychiatr, žena psychiatr? A ano, oni jsou jako opravdu pár, nebo na mě jsou jenom pár? No takhle, třeba manžele Kratochvílové, kdo u nás jsou průkopníky manželské terapie. Jo, že jsou oni sami taky manžele. Ano. Takže vlastně tu praxi... No dobře, ale mě by to třeba bavilo s velmi mladou nějakou psychiatričkou. No, já si myslím, že by byla neskušená, pane Krause. No to bych vám nedoporučoval. Ne, já si myslím, že tam byste se vyměnil ty role a v podstatě já nevím, kdo komu by učil životu. Mě léčí, no, tak, právě ale nemusela by být psychiatrička v tom případě. Nemusí být teda. Nemusí. Stačí, když je jenom mladá neskušená. Ano. To jste mi to hodně jako zjednodušila teda. Já si myslím, že to vždycky jaksi nabudí a zabere a nalije prostě elán. A člověk se pak z toho může vybrečet, ty starší zkušený. Ano, vybrečet, ano. A získat, najít tam to pochopení. Najít to pochopení, ano. Pro ty starosti s tou mladou neskušenou. Ale vy třeba, když máte takhle klientelu, tak jakou máte nejčastěji klientelu? No nejčastěji jsou to ženy. Ženy. Kterých trápí jejich manželé či partneři. A pak jsou to muži, kdo selhávají v kariéře. Takže nejčastěji... Čili ženy trápí víc vztahy a chlapi kariéra. Ano. Klasika. Protože když muž má kariéru, tak ten vztah má zajištěn, nebo domnívá se, že zajištěn má. Muži většinou jaksi založí si rodinu. No, ale neříkejte to tak zjednodušeně. Ona žena, když muž má kariéru, tak on ženu nějak víc zaujme, že jo? Ano, v tu první chvíli, ale když se zblíží, tak jako stále čeká, až tu kariéru odloží a bude se věnovat jí a on naopak leze ještě víc. Naopak buduje dál a tam už čekají další holky zase. Ano, a ona tam ten základní tábor jaksi udržuje dole. No, dole v dobách, kdy si to a on mezi tím, že jo, tam jsou další tam už, holky ano, a tak dále. Ano. No a je na to nějaký takový recept, tak to je asi co lidstvo. A třeba v Kazachstánu je tohle jiný? V Kazachstánu je to jiný. Tam se dá vůbec v Kazachstánu udělat kariéra, taková jako zajímavá kariéra v Kazachstánu, která je ale výrazně třeba jiná než tady. V Kazachstánu se kariéra dá dělat, pokud člověk třeba je umělecky nadaný, nebo umí jak si bavit, nebo... Ještě dá se dělat kariéra tak, že člověk... Bavičů, teda v podstatě. No, já si myslím, že to se docela chytlo. A taky je možnost vycestovat se z toho Kazachstánu. Taky se dá dělat kariéra, když se vycestuje. Jo, ne, ale myslím, tam, jsou tam nějaký uctívaný profese víc třeba než v Evropě. No, uctívané profese jako všude. Jako uctívané všude, profese je lékař, učitel, ministr. To jsou uctívané profese. Tady ministr není. Tady já vím, to je na předposledním místě žebříčku. No, tam je, jo. Na prvním, ano, tam to, no, je, to je velký ale rozdíl. Zde je na prvním místě obvodní ministr lékař. Není vůbec ano, jako... ano. Politik vůbec, to je taková ta havit. No. A jak vy to nesete, že jste teďko politik? Statečně. Statečně? Statečně. Už na vás třeba někdo takhle se pošklebovat nebo něco? Ne. Já se domnívám se, že jelikož dělám lidská práva, tak jako to mé vystupování je takový, že se nepozná. Že no a co teďko je pro vás nejdůležitější? Pro mě teď je nejdůležitější, abychom v podstatě zachovali to tempo, jako vláda, který jsme nastolili a to programové prohlášení stačili prosadit, protože ta... No, ale myslím v tom vašem oboru, nebo to, co vy byste chtěla teďko? Co považujete vy za hlavní, co byste chtěla prosadit nebo čeho dosáhnout? Já si myslím, že hlavně musí se přestat říkat, že ty důchodci nám zrujnují hospodářství. Ano, protože to máte ten pravdu. Člověk pak má pocit, že je zbytečný, nadbytečný a zejména lidé, kdo vyrostl za socialismu. Oni vlastně chápali, že jsou součástí socialistického hospodářství, to v nich zůstává a teď vlastně slyší ve zprávách, že vlastně dojde ke kolapsu. V souvislosti se sebou pořád ještě jsou problém. Ano, že jich je moc, se furt naznačuje a nehodla jako nějak ubejvat. Naopak, to je strašný, protože prostě každý z nás chce žít déle. Ukažte mi někoho, kdo by říkal, a já chci prostě místo důchodu prostě ukončit. No, tak ty lidi pracovali celý život, čili oni se zasloužili i o tuhle dobu něčím, určitě, tak oni určitě mají mít svou úctu, že jo, ale přitom se pak vždycky ta společnost tváří, že to nesmírně protahují a moc to stojí. Ano, je to tak. A komunisti proto měli výraz přestárlí dokonce. To je strašný výraz. No, ty říkali přestárlí, což v podstatě pak už možná byste dostali průkazku nějakou. Ano, kdyby se někde ukázal, tak já mu šítlo dodáme. Ano. No.
Čili to máte správný postřeh, to s tím souhlasím. Tak přestat mluvit o starých lidech jako o nějaký zátěži nebo něčem, na co ještě teda? No a taky přestat nadávat na tu mládež. Nadávat na jak mládež, ta nejskaženější mládež je teď, ale v podstatě, když přečtete si nějaký veledíla ze starého Říma, tak taky dozvíte, že ta mládež je skažená. No mládež je skažená pro určitou část lidí. K záchobě. No, protože určitá část lidí si nese v sobě svoji dobu a nechápou tu dobu těch mladých, takže to vidí jako zkázu, že jo? Je to spíš generační konflikt, generační problém, ale když bychom chápali každého mládence nebo každou slečnu, která nepustí nás sednout v tramvaji, jakože by to teoreticky mohla být má dcera nebo můj syn věkem odpovídá, takže kdybychom vnímali jako člověka s určitým osudem, tak možná nebyla by taková nevraživost. A ta babička, kdyby řekla synku, pustíš mě, já si myslím, že tam by nebyl problém. Jenže babička mu to vycínka... No, on by řekl, že jste babička, že jo? No, tak ona bude potěšena. Jo. Ne, ale tak já vím, na co apelujete, na ty mezilidské vztahy, no ale víte, že to je trošku romantický takhle, jak si... Je to romantická představa. Je to romantická představa, jsem romantik, ale jako v Kazachstanu to tak funguje, ta vzájemná úcta, že oslovení starších osob vždycky je s přívlastkem, že to je vlastně obrácím se k cizímu člověku, jako kdyby to byl můj strýc a naopak synku, dcera. To oslovení funguje tady, když někoho oslovíte synku. No to my tady máme na venkově se dělá nazdar strýčku, tetičko, všem, že jo, všichni to se zdravě. Já vím, ale tak tady jsme město, že jo? No. Ano, velkoměsto. Dokonce velkoměsto, tak oni tady některé ty věci ani nejdou, já když každý koho potkám pozdravit, tak jsem večer úplně grogy. Že? Je to pravda, je dobrý to pravda. Dobrý den, nazdár, ahoj. Ale určitě vás vezu do metra, hele, vyjdu bez hlasivek úplně. No ale lidi vás zdraví. Mě? Ano. No mě občas zdraví no, někdo. No tak odpovídáte, že ano. Jak povídáme? Odpovídáte na pozdrav. Jo, tak na pozdrav zásadně odpovídám. No. Teda když jsme ty hajzle, tak na to neodpovídám. Ale jinak na normální pozdrav slušný odpovídám. Vy taky odpovídáte. Ano, odpovídám. A v Kazachstánu asi se taky odpovídá. Určitě. Čamila Stehlíková. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Matěj Rupert. So take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes. As the song from silver screen and all is at goodbye.
chlapci. Díky. Matěj Rupert. Dobrý večer. Dobrý večer, Matěj. My se s Matějem trošku známe, protože my spolu jsme spolupracovali a musím říct, že kromě zpívání, což dělá Matěj výtečně, občas taky pracuje jako asistent režie naprosto výtečně. Děkuju. Rád se tady říkám, protože asistent režie je velmi těžká profese, kterou Matěj zvládá dokonale. No ale nic. Vy jste byl taky výborný. Já byl dobrý, no. Vy jste nebyl moc náročný, vy jste nepotřeboval nic moc navíc. Ne, já jsem viděl, že jste Matěj takový jako šikovný a říkal jsem si, já ho za to odměním tím, že nebudu nic chtít. No, krása. Ale vy jste se dostal prý k tomu zpívání v rámci nějaký té televizní soutěže, jak se dělají takový to hledání těch talentů z ulice, jo? No, je to tak. Je, ale je to vlastně tam takhle, není to tak. Já skoro nikdy nevěřil. No, ale není to tak. No, já jsem četl, že je to tak. Ke zpívání jsem se dostal jinak. Vlastně jsem zpíval už od malá. A to já taky, ale celkem pak se to, jako, se to zastavilo. No, taky jsem nelez do žádných soutěží. Tak jo, mám odejít? Ne, jenom říkám. No, ale tak jak se to stalo teda, že dneska zpíváte taky, bych měl říct Monkey Business, že jo? Je to jednoduchý, ano. To je důležitý říct, že moje zamilovaná rodina kapela business, je Monkey Business. No ale jak to teda vzniklo? Já jsem četl někde, že jak jste se utěžil na nějakých těch televizích komerčních, jak oni dělají takový ty talenty. Sulice, jak jsi tam přišel, zaspíval? Ono to takhle právě nebylo. To byl vlastně úplně první díl tohle z toho pořadu, který se jako uváděl na obrazovky českých televizí. Ano. A oni neměli vůbec ty soutěžící, protože lidi nevěděli, o co jde, tak se jako báli. Takže já jsem po určitých domluvách s produkční toho pořadu, která byla máma. Čili jste byl jako podvodný host. No. Že jste dělali, jste se jako přihlásil a přitom to bylo domluvené. To znám, to se takhle většinou dělá. Čili vy jste tam takhle jako přišel a dělal jste, že jako jste se přihlásil, že budete soutěžit. Aha, no a pak to bylo jak dál. Tak jste tam zaspíval. No já nechci, aby to znělo jako vytahování, ale přišel jsem, viděl jsem, zvítězil jsem. A vy jste tam byl jediný tenkrát? No ano, přesně tak. Jo. Čili ne, bylo tam asi pět soutěžících, já jsem přišel a jako... No jak si to... ten zpěv, zaspíval jsem úplně hrozně, to bylo strašný. Když to dneska vidím, no tam ty byly asi ještě horší, ne? No, ale jak to pak vedlo k tomu, že jste se k tomu zpívání opravdu dostal, nebo mělo to s tím souvislost? Vlastně nemělo vůbec žádnou, protože já jsem pak si začal zakládat na střední škole takové ty kapely, že jo, normálně. A vy jste dělal jakou školu střední? Střední pedagogickou. Pedagogickou. No. Vy jste takový učitel od pohledu už. Přesně tak. Ano, ale až pro moderní školství. Na to, že jsem dyslektik. Tak můžete učit dyslexii. Učit dyslexii. To se učí velice snadno. To se učí dobře. No. V podstatě něco napíšete na tabuli a ty chyby, co najdou, řeknete dyslexie. Ano. Ano. To všechno špatně. A čili vy jste dělal střední pedagogickou? Ano. A to jste si jako sám vybral, nebo se tam nějak zahučelo? Já jsem si to vybral, protože mi bylo naznačeno přes moji tetu, která jí měla vystudovanou, že to je velice snadná cesta k maturitě. A navíc, to si budeme povídat, 80% dívek tam chodí. No, my jsme byli na tři ročníky, jakože byla první A, B, C, pět chlapů. A vy máte nějaký problém s holkama, nebo jste měl? No právě, že díky tomu moc ne. No ne, že jste šel tam kvůli tomu, že to byla taková zásobárna holek. No tak já, to nebyl ten úplně hlavní důvod. Hlavní důvod teď byl se ten... to řekl, že to byl hlavní důvod? No tak jako bylo to takový správný bonus. Jako ne, bonus, říkal jste rychle maturita, hlavně, že jsou tam ty holky. No čili by, jako kdybyste nechodil na ten peďák, tak holky nebyly by vůbec. Já vlastně by byly, možná nějaký. A oni tam jako, tam se to projevovalo nějakou psychózou těch holek úplně? No ono je to výhodný pro chlapa, když je někde hodně holek, oni dostanou nějakou psychotický stav, že chlapi docházejí. Jo. Všichni vidějí málo okolo se. Ale to oni vezmou pak cokoliv. Já si myslím, že v tom množství to není. Já jsem nezažil nějaký úplně děsivý milostní exkapády na střední škole, bohužel. Čemu říkáte eskapáda? Nějaký prostě množstevní třeba eskapády. Množstevní, jako bych se chtěl slevu třeba množstevní. No. Něco v akci, jakože by to. Jasně. No ne, ale jak se to projevovalo? Celý týdně v akci. Ale, tak vyplatilo se to, že jste tam šel na ten peďák, jako v tomhle smyslu? Tak přineslo to nějaký teda efekt? Jako já jsem do té doby ještě byl jakoby neposkrněný. No to je jasný, tak jsem tam přišel v podstatě z kolíbky, že jo? Přesně, přišel jsem tam z kolíbky a hned v prváku přišla čtvrťanda. Rupert k tabuli. Ukaž mi deník pedagogické praxe a skončili jsme potom v obětí. Prosím vás, ještě jsem koukal, bo na sebe jde taková diskuze, jestli vám prý nepomáhá ta mezera mezi těma zubama k tomu zpívání nějak. Nebo jestli to nějak využíváte. Jako... A na druhou stranu někdo prý vám zase říkal, že by vám to rád dal k sobě ty zuby, nebo co? No, zubařka, mamina kamarádka mi říkala, že mi to perfektně spraví, ale já jsem se vždycky strašně bál. Sobě jako. No, že to dá k sobě, já jsem se vždycky strašně bál zubařů, takže jsem do toho nešel. Jeden handicap, tak když který... uděláte, tak je to dobrý, ale při zpívání má to nějaký vliv? Já si myslím, že ne, nebo jako necítím, že by to nějak jako, že by
že to havový je tón se víc jako někde. No, že můžete natahovat vzduch tam tudy, i když máte zavřenou pusu vlastně. Nepoužíváte ne. To. Já myslím, že právě v tom je třeba nějaká finta, ne, nebo že ten tón pustíte tou škvírkou. Řeknu vám. Ten vysoký. No, třeba tohle. Tohle já nemůžu, že jo. Ale řeknu vám, je to hrozně špatný, když si dáváte sypaný čaj. Jo, tak je to možný. To je jako extrémní problém. To je extrémní problém. No, to je jako, když já mám úzkou sklenici zase. Nejsme všichni dokonalí, že jo? No, ale co teďko teda, zpíváte z Monkey Business a vidíte to teda v rámci ty budoucnosti celý život z Monkey Business? No, já nemám vůbec... Nebo máte svoje nějaký plány takový, že... Ne. Vy jste oddaný zpěvák? Já jsem oddaný zpěvák. Jo. Já jsem týmový hráč. Týmový hráč? Mm. Říkáte vy. A co tým říká? No, snad jsou spokojení. Snad jsou spokojení, no. Jo. Vy jste bydlel někde na Smíchově s Romama, že jo? No. To by zajímalo tady paní Džamilu taky. Ty lidský práva, jak tam fungovaly lidský práva v tom baráku? No úplně parádně. Jo. No já si myslím, že romské, jako Romové mají hodně rádi funky a tu hudbu, kterou hrajeme z Monkey Business. Takže... Čili díky tomu jste tam... Já jsem tam byl v podstatě prominentní jako... Nájemný. Já jsem se tam cítil naprosto VIP Beverly Hills totálně. Každý den za mnou přišli, pane Rupert, máte auto v pořádku. Odměna. Obcházeli tam nějaký podivní lidi, tak jsme je vyhnali klackama. Výborný. To znamená, v podstatě, pokud bych to takhle chtěl mít u domů, tak funky dělat. Ano. A to znamená hrát si to doma, aby to slyšeli, že hraju funky. Tak, ano. A oni mě pak pohlídají auťák. Přesně tak. Pane Kraus, vám včera hrál tak krásně ten Jackson přes zeď. Jo. Super. Čili vlastně, když bydlet takhle s Romama, tak vlastně v rámci funky. No, chce toho hudbu hodně na vás. Hudbu hodně, no tak on to každý neumí, no a když si tam blbeček pustí dechovku, tak mu to vyloupí. A to bych i schvaloval, jestli si poslouchá dechovku, jak se patří ho vykrást. No to bych možná tam zašel i já. Že jo, ale společně. No ale já myslel, jestli vy nemáte takový, znáte to zpěváci, pak říkají, tohle byla jedna etapa, teď začíná druhá etapa, já chci jiný styl změnit a takový, tak to vy nemáte zatím. Tak vy zase nespíváte tak dlouho, jak dlouho zpíváte z Monkey Business? Od roku 99, takže 8 let. 8 let? Mm. Už jste to přechodil možná. No, jsem v přechodu. No, to bych zase neřekl, no ale... Ale pozor, to je zajímavý, když jsem bydlel na tom Smíchově s těmi Romy, tak jsem dostal výbornou nabídku. Tam byl takový ten jakoby hlavní muž té komunity a ten za mnou přišel, že má pro mě úžasnou nabídku, teda je pravda, já nechci, to je jedno, že to byl Rom, to se může stát každému. Bylo 5 hodin ráno a já jsem čekal na auto, které mě vyzvedávalo na natáčení a on šel z non-stopu. A šel, on se vracel z natáčení, byl hodně jako rozevlátej a začal mi vysvětlovat, že má prostě perfektní kapelu, že jezdí v Německu po hotelích a že jako mě viděl v televizi, že super zpívám, že teda, jestli bych jako to stál, že mě vezme do kapely. No a co vy? Že hraje on, harmonikář a kontrabas a že určitě musíme dát něco dohromady. No tak kdyby bylo nejhůř, ale se to může hodit, že jo? No. Nikdy neříkejte nikdy. No ale tak vy nemáte svůj koncept osobní, že byste si jako změnil styl a hudbu, jako to ne. A co, když vás vyhodí z Monkey Business? No tak to bych byl nahranej asi, ale... Tak byste brknul tomuhle Romovi asi, ne? No tak vlastně nejhorším bych mohl zavolat tady. Tak hlavně, no, on se jmenoval pan Čajkovský, takže bych zavolal Čajkovský. Já myslím, že Čajkovský to říkal jenom vám. No. Že on se jmenoval nějak jinak, no, ale hlavně, že kontakty máte, kdyby bylo nejhůř, no, tak právě. Víte, na koho se obrátit. Přesně tak. Matěj Rupert! Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Blanka Ziková. Dobrý večer, paní Ziková. Dobrý večer, pane Krauzi. Dovolte mi, abych na úplný úvod... Ano. Vám věnovala malý suvenýrek a dovolíte mi, abych vás dekorovala. Ano, já vám dovolím, abyste mě dekorovala. Malinko se k tomu přisehnu ano, na úplný úvod. Ano, jste moc hodnej. Ano, děkuji. Tak já vám děkuji, ale to není tak vše. Tak si můžu dát pane Krauzi, tenhle čepeček. Ano. To není vše. To není všechno, čili já budu dneska nádherný ano, asi. Ano, já bych ráda, abyste si i oslavil bombonky dostaneme. Život. Ano. Trenýrky bombonky. Ty nemáme. Nemáte. Ne, nemáme. Ty nemáte trenýrky. Ne. Já mám od Spartanů naštěstí.
Vážně. Tak ale nenoste společně s tou šálou. To jsou super slipy. Jo, no, super slipy. A z tohohle pijte kafičko. Z tohohle kafičko. Ano. Dobře. Tak to je krásný. Ano. Já vám a teď tohle to takhle dáme tady, aby dobře, nám to nepřekáželo. Dobře, teď se u nás posaďte, paní já vám Zíková. Děkuji. A já bych měl říct, že vy jste nejodanější, asi nejvěrnější slavistická faninka. Nebo znáte nějakou odanější a věrnější? Já myslím, že nějaký ty faninky by se taky našly ještě. No, ale... no ale ne tak trvalý, jako jste vy s dovolením. No od kterého roku... No ale pozor, pane Krauzi, teď jste řekl, že jsem hodně stará. Ne, já no, jsem řekl věrná a velmi věrná, trvalá. No, no trvalá, no a trvá to hodně dlouho, to jste... No dobře, no ale přece nebudeme říkat, že jim fandíte od loňska. No to je pravda. No od kterého roku jim fandíte? Jako takhle profi, dá se říct. Musím to říct. No nemusíte, tak stačí, zahrňte to jako do období... Tak já to zaokrouhlím trošičku. Ne, můžete ano? To zaokrouhlit podle hráčů, ale oni zase nebudou lidi znát. Ježišmarja. To by byla taková velikánská plejáda, kdybych měla začít hráčem, a který já znám. Ne, a ale který od pamatu... kterého období se myslel stačí. Je od kterého období. Stačí, řeknete, že 15 let předtím, než začal Plánička, je to. Tak jste to řekl za mě. No, vidíte. Vy jste stejně světový. No, tak vidíte. Ale jak jste se k tomu dostala? K tomu fandění. No, že vás to tak chytlo. No jo, no, tak to musím poděkovat mým rodičům. Oni byli slávisti? Ano. Dědeček. No, a on vás tam bral jako malou. A samozřejmě, můj tatínek, když chtěl jít na fotbal, tak mě musel vzít sebou. Ano, no chudák musel vlastně, že jo? No musel, tak ale ono to mělo, pane Krauze, já musím trošičku... Vy taky pravdomluvná, ono to mělo ano, dva důvody. Můžeme. Ano, můžeme mluvit no, pravdomluvná. Chvílema můžeme mluvit pravdomluvná. Ono to mělo dva důvody, ano. A, aby se tatínek brzy z toho fotbalu vrátil domů. Ano. Ano, to je jeden. Aby nedělal se stavě ještě ano, potom tam hospodě. Ano, no to rozebírali, ano, že jo, a tak ano. Dále. Ale to mi po něm zůstalo. K tomu se ještě dostanu. Ano. A druhý důvod byl ten, že maminka si taky potřebovala trošičku odpočinout. Ano. A fotbal se hrával tenkrát v neděli, ano. Takže tatínkovi dala svačinu pro mě do taštičky a jídlo, tak dále. Dcerku a ano. Chvilku pro doma sebe. Si poklidila, upekla buchtičky a tak dále a my jsme přišli z fotbalu. No a čili, dobře, takhle chodí holčiček s tatínkem a stejně ten fotbal pak opustí. No jo, mně se strašně líbili chlapečci vždycky, víte. Opravdu, až takhle? No, až takhle. Čili vy jste jako ráda na to koukala, že tam je 22 chlapíků? No a kdo by ne, která ženská ne? Vždyť to je nejmasovější sport, no. Kde dokonce ty chlapy hrajou jenom v trenýrkách a v drezu. No to vidíte, to je přece úplná přehlídka. No, no to je já to paráda. Nejsem tak schopný ocenit, jo. No vy nemůžete, vy jste přeci normální jako, mužský. Jakože bych si, má nádherný stehna, to nemám. Ale chápu, že žena na to má jiný pohled, no, jo. No pochopitelně. A kdo jsou takový oblíbený šviháci těch historických fotbalistů až po dnešek, kdo se vám zdají takový jako pěkný fotbalisti? Jako pěkný fotbalist. Pěkný fotbalist, takový fotbalista podle vašeho gusta. Co máš? Pavel Kuka. Kuka. No. Brko, co? No to. Povídej. Jo? Ten, když útočil, tak se vám otala hlava úplně, no, ne? Úplně, co? Čo? No, úplně. Brákoty. Modlívala se. Modlívala. No jistě. Ale já vám řeknu, ten má tak veliký štěstí. A když si dělal kličku, tak na zem. Ježišmarja. Já vám řeknu, že ten má veliký štěstí, protože kdybych byla o 50 let mladší, tak mě neuteče. Neuteče? Neuteče. Jako byste šla dolů a pod sám, Kuka. No samozřejmě, šla bych po něm. On se mě tak strašně to byste si dovolila jako takhle po něm? Brutálně? No proč ne? Co? Proč ne? Je kdyby to fotbalista... nešlo po dobrým, tak by to šlo po zlým. Je to fotbalista, že jo? Tak jdeme na to. Ano, jdem na věc. Jasně. No jistě, co bychom se s tím párali. No, a co dál chcete vědět? A vy jste chodila i do šaten potom? No, pronikla jsem tam jednou. Jo? Pronikla? Jednou jsem tam pronikla. Aha. A sice šla jsem si tam pro jakýsi podpis. Jasně. No. Já myslím, že se tam ale nevymlouvám se, to byla pravda, jo? Jo. Ale já tam vnikla a v tu pravou chvíli. Jo. Ano, čili ano, dobrý, ano. Jo. Čili potvrzuju. Máte to pořád před očima? Mám. Jo? Už je to pár let a furt si s tím vystačím. Jo?
paní Blanka Zichová. Vy jste to vzala, že jdeme vykopávat. Já myslím, že už mám vody. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Poneca nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Já jsem hodně zvědavá ženská. Já se zeptám, teď už se to nezabírá. No. Můžu já vám dát taky jednu otázku? Můžete. Možná, že to bude zajímat i veřejnost. No, je možný. To uvidíme, až se zeptáte. Ano, ale abyste hlavně odpověděl. Je to možný, že odpovím. Slibte mi, že odpovíte. Slibuju vám, že odpovím. Dobře. Tak pane Krauzi, prozraďte mi, čím anebo jak jste získal tak krásnou manželku. Paní Blanko Zichová, hubou. Vážně? Paráda. Večer, dámy a pánové, já nevím jak vy, ale já jsem trošku vytřeštěný z toho, jak v té kauze pana Čunka nám furt říká, že to je strašně spolitizovaný. Já nevím, co tam je spolitizovaný. Jako, já ho nepodezírám, já si počkám, až to někdo vyšetří, jestli to bylo v pořádku nebo ne, ale já nevím, proč nám všichni říkají, to je spolitizovaný, on nemůže najít nějaký prachy, ale to je spolitizovaný. Tam jsou divní soudci na Moravě. No jak to je, jestli jsou divní soudci na Moravě, no tak to musíme nějak řešit, to je větší problém než peníze pana Čunka. Další zase říká, že to kauze teprve začne teďko, že to do teďka nic nebude. Čili já všechny ty informace všech těch senátorů a poslanců považuji za daleko děsivější a hroznější, než je celá kauza pana Čunka, který buď prokáže ty peníze nebo ne, a to pak je taky jednoduchý, oboje. Ale co mě děsí, že se dozvídám, že část Moravy má divnou justici. A co my, co nejsme v politice, když bychom měli takovou kauzu, tak u nás se to spolitizovat nedá, čili my buď prokážeme, nebo neprokážeme. Tak já bych se jenom pánu politiku s dovolením zeptal, a co takhle rovnost před zákonem? Už jste o tom slyšeli? Pojďme se podívat, co nám přineslo tento týden. Číňan si poprvé po 26 letech umyl vlasy. No tak hlavně, že na to aspoň někdy došlo. Zločince baví práce víc než policisty. To se ví, oni taky zločinci pracují za jiný prachy. Prosím vás, tohle zajímavá věc, to je z Polska. Policista kritizuje svou práci písní. Já bych rád vyzval i český policisty, aby taky to zpracovali písněma. Mohli bychom si udělat potom festival policejní písně a vydávat to na CDčkách, ale na co bychom se asi dozvěděli. Britové si v posteli raději čtou, v tom případě jsem rodilej Brit. A místo sexu ženy chtějí raději nové oblečení. To ale všichni dávno víme. Tak. To by bylo všechno. No, jakž takž. Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je paní Jamila Stehlíková. Paní Jamila Stehlíková, ministryně bez portfeje. Ano, něco mi se tady nezdá. Mohla bych vám dát malý dárek. Ano, ten vypadá velmi nadějně. Je to čepička z mé historické vlasti a teď se vás už nebojím. Tak mě to připomnělo Borata trošku.
No, já si nemyslím, že máme ambice natočit druhý díl Borata, ale mohli bychom to zkusit. Dobře, tak v takovýhle čepice jsem ještě nevystupoval, ale ministrině bez portfeje. Přesně. Jak to, proč neměli portfej pro vás? No právě, rozumíte, portfeje došly a člověk, když je ve vládě, tak má stejně... Ten jeho hlas váží úplně stejně jako když někdo portfej má. Kdyby portfej měl plný. A naopak, někdy si můžete říct, ostatně já nemám portfej, asi můžu jít lehnout. Ano, ano. Zatímco ten druhý lítá kolem té své portfeje. Ale vlastně, jaká je teda ta vaše zaměření v rámci vaší působnosti ve vládě? To zaměření je velice široké. To znamená lidská práva, což v podstatě práva každého z nás. Každého nás může potkat situace, kdy jeho práva jsou omezovaná. No my tam máme, ale jsem koukal takový rest, jako ten antidiskriminační zákon, nebo co, který nemáme ještě přijatý, že jo? Je to na dobrý cestě, jo? Že bude přijatý. Bude. No tak on musí být, protože ona to taky chce Evropská unie od nás, že jo? Já si myslím, že to není dluh jenom před Unii, to je dluh před občany, protože v podstatě, ať už... Ano, to je pravda. A to, co on zahrnuje, tenhle zákon? To je takový to, že nesmí být pro nás sledovaný kvůli politickému přesvědčení, kvůli pohlavnímu přesvědčení. Kvůli, jestli chcete to rozvést, trošinku, jenom stručně. Jenom, nejenom vlastně to pohlaví a jakási identifikace sexuální, protože každý se může vnímat buď jako muž nebo jako žena, to nezáleží na tom, jak je to doopravdy biologicky, ale i sexuální orientace, to znamená, jestli je fascinovan muži nebo ženy, tak v podstatě každý, nehledě na to... No, ale že za to nesmí být diskriminovaný, nesmí, ne? Nesmí, no, no, no. A o tom je ten zákon, že jo? Ne, nejenom o tomhle, tam vlastně nesmí být diskriminace ani na základě třeba věku, to znamená, ani když někomu je nad 50. Tak to pro mě bude zajímavý. No, no, no. No, takže já si myslím, že... A čili, a když mě třeba je přes 50, tak jak nesmím být diskriminovaný třeba? No, to znamená třeba, když přijdete žádat o zaměstnání, nebo budete chtít na univerzitu, to taky se stává, ale taky. To záleží ale už pak na jiných okolnosti. Jako soukromý prostor, není to soukromý, ne? Tam v podstatě často se to týká žen. No, ne, ale kdybych třeba šel žádat o ruku nějakou mladou dceru, bych si našel někde a ten otec by řekl, táhni, tak můžu uznat v rámci toho zákona? Já si myslím, že určitě. Že to je diskriminace určitě. Kvůli věku? A navíc ten otec nemá co do toho holku soudil perspektivně. Určitě, určitě. Já bych řekl, pokud by byla pro, tam, že taky nesmí být diskriminovaná, že třeba ona má raději jo. No tak já bych to s ní nějak domluvil, aby byla pro a státu bych to vysoudil. Ano, čili to je docela hezké, tak to se těším, kdyby by to mohlo platit teda, myslíte? Já si myslím, že již od příštího roku. Od příštího roku. Pokud poběží ten legislativní proces, což je strašně složitá věc, já bych tady to nerada. No to nebudeme tady, nesložitý věci mi tady vůbec neprobíráme. Ale... A tohle si jsem dám čepičku teďko. Ale paní Steriková, vy jste se sem dostala před kolika lety jste přicestovala vlastně do Česka? Před 18, to před 18 lety. Z Kazachstánu? Nebo ze Sovětského svazu tehdy? Z bývalého Sovětského svazu, z Moskvy, která tenkrát byla strašně pokrokovým městem. Ale vy sama pocházíte z Almaty, já pocházím z Kazachstánu. Prosím vás, my tady o Kazachstánu nevíme skoro nic. Jak to, že ne? Nebo málo, no od toho Borata takhle něco, ale... Já si myslím, že teď je to nejzajímavější. Mám pocit, že někde je to malinko zkreslený od něj, vofous. To je takový divadla absurdu trochu, ale ten zájem, člověk přijde domů a listuje encyklopedie, jak je to doopravdy tedy... No ale řekněte mi, jak jste na to přišla vycestovat sem nebo odstěhovat se? No to je jednoduchý, je to velmi jednoduché, já jsem se sem vdala. A jo, takhle, takže to šlo takhle. V podstatě už pak jsem neměla na vybranou, že jo. Jak to? No protože já pocházím z tradiční rodiny a rodiče mi řekli, podívej se, máš manžela, tak musíš toho manžela následovat. No a než jsem se vlastně, jak si uvědomila, co se děje, byla jsem v Čechách, ale myslím si, že byla to správná volba, protože v podstatě ty děti teď mohou vyrůstat v takový typ plnohodnotné demokracie a nevědět, co to je třeba omezování a diskriminace na základě, dejme tomu. To jsme všechno vyjmenovali, nebudeme to opakovat. Nebudeme opakovat. No ale třeba řekněte mi, co jsou takové základní věci třeba z Kazachstánu, který byste sem klidně ráda přinesla, nebo který byste doporučila, že by ta Evropa měla přijmout? Já si myslím, ta úcta k tím starším, ta rodinná pospolitost, kde v podstatě neexistuje, aby rodiče nebo prarodiče nežili spolu s dětma, pokud si to sami nepřejí, vždycky ta rodina se o své příbuzny postará a nejenom ty velmi blízké příbuzny, ale i širší příbuzenstva, tak v podstatě ten život nejenom vesnický, ale městský točí se kolem rodiny, takže to bych klidně doporučila do Evropy. Ale jakou vy jste měla profesi, nebo máte profesi tady? Já jsem psychiatr. Vy jste psychiatr? A tak to je strašně zajímavé. Nesmírně. No ale ještě to, že vy jste vlastně přišla z toho Kazachstánu a ze Sovětského svazu a tady
teď jako působíte jako psychiatr, nebyly z toho problémy někdy? Třeba, že vám ten pacient řekl, vy nemůžete vidět, co mě tady trápí, protože vy jste odinut a já tady mám ty naše problémy. Naštěstí se mi to nikdy nestalo. Ne. A naopak, já si myslím, v tom máme trošku podobné povolání. Jako ten psychiatr musí do toho druhého vidět a vycítit to. To není tak, že jenom si povídáme. No to je otázka empatie. Já myslím, jestli vám někdy, jestli k vám neměli nezná menší důvěru, že jako když jste od někud přišel, že to tady tak neznáte, že jo, ty poměry a podmínky životní. Víte, ten pacient je strašně důvěřivý. Je pacient, důvěřivý. Když jde k panu doktorovi nebo k paní doktorce, tak opravdu, když už se odhodlá, a k psychiatrovi a k sexuologovi, no třeba, tak když prostě řekne naprosto všechno. No dobře, a když třeba politici mě lezou na nervy, jo, tak co byste mi na to doporučila? Já bych vám doporučila méně se dívat na televizi. No já skoro už se nekoukám. Ale to hned mám s těma politiky se povídat, protože když lépe se povídat. Ano. Čili mám si přijít na vládu někdy takhle s vámi? Já se domnívám, že že bych zaklepal, řekl, já se jdu jenom vypovídat. Včera jsem zahlíd zprávy, musím to ze sebe dostat. Já si myslím, že by vám to určitě pomohlo, protože při tom běžném kontaktu zjistíte, že v podstatě ty úvahy. No, budete na mě mít chvilku, když tam přilítnu třeba třikrát týdně se vypovídat? Já se jenom vypovídám hodinku a mažeme každý Já si myslím, že bychom mohli udělat takhle hodiny pro veřejnost. Jo, že bychom a hodiny tam pro vypovídat. Pana Krause. Já si myslím, že mělo by to úspěch, že by chodili za chvíli, ta veřejnost by našla cestičku na vládu. Chodili by se dívat, jak se spolu povídáme. No to už takhle chodili a pak někteří hodili z okýnka. No právě tomu musíte předejít, protože od toho je ten psychiatr, že naštěstí, pokud chodíte pravidelně k tomu psychiatrovi a máte k němu důvěru, čistě empatickou, tak je to kotva, která vás drží, protože ta rodina je velice náročná. Když je pacient dlouhodobě v rodině a je nemocný, tak ty rodině začíná vadit a často vlastně stále očekávají, kdy se to zlepší. A pak ten pacient vlastně nemá tu oporu a ten psychiatr je taková kotva, který ho přijme vždycky. A vy myslíte, že já bych měl tak jako, nebo že bychom, i když třeba necítím nějaký psychický problém, že bych přesto měl chodit třeba k psychiatrovi svým? Já se nedomnívám. Já si myslím, že musí být taková niterně potřeba, aby jednoho dne, když se probudíte a pocítíte, že tu potřebu třeba máte navštívit. No a doporučila byste mi spíš muže nebo ženu? Rozhodně žena. Rozhodně žena, jo. Ale ve vašem případě možná i nějaký ten terapeutický, psychoterapeutický pár. V podstatě, ano, aby to bylo vyvážené. Počkejte, jak pár? Jako, že by byly dva, já bych tam jim říkal. Ano. A to jsou dva, to jako muž psychiatr, žena psychiatr? A oni jsou jako opravdu pár, nebo na mě jsou jenom pár? No takhle, třeba manželé Kratochvílové, kdo u nás jsou průkopníky manželské terapie. Jo, že jsou oni sami taky manželé. Ano. Takže vlastně tu praxi. No dobře, ale mě by to třeba bavilo s velmi mladou nějakou psychiatričkou. No, já si myslím, že by byla neskušená, pane Krause. No to bych vám nedoporučoval. Ne, já si myslím, že tam byste se vyměnil ty role a v podstatě já nevím, kdo komu by učil životu. Mě léčí ale nemusela by být psychiatrička v tom případě. Že nemusí být teda. Nemusí. Stačí, když je jenom mladá neskušená. Ano. To jste mi to hodně jako zjednodušila teda. Já si myslím, že to vždycky jak si nabudí a zabere a nalije prostě elán. A člověk se pak z toho může vybrečet ty starší zkušený. Ano, vybrečet ano. A získat, najít tam to pochopení. Najít to pochopení pro ty starosti s tou mladou neskušenou. Ale vy třeba, když máte takhle klientelu, tak jakou máte nejčastěji klientelu? No nejčastěji jsou to ženy. Ženy. Kterých trápí jejich manželé či partneři. A pak jsou to muži, kdo selhávají v kariéře. Takže nejčastěji. Čili ženy trápí víc vztahy a chlapi kariéra. Ano. Klasika. Protože když muž má kariéru, tak ten vztah má zajištěn, nebo domnívá se, že zajištěn má. Muži většinou jaksi založí si rodinu. No ale neříkejte to tak zjednodušeně. Ona žena, když muž má kariéru, tak on ženu nějak víc zaujme, že jo? Ano, v tu první chvíli, ale když se zblíží, tak jako stále čeká, až tu kariéru odloží a bude se věnovat jí a on naopak leze ještě naopak buduje dál a tam už čekají další holky zase. Ano, a ona tam ten základní tábor jaksi udržuje dole. No, dole v dobách, kdy si to a on mezi tím, že jo, tam jsou tam další už holky ano, a tak dále. Ano. No a je na to nějaký takový recept, tak to je asi co lidstvo. A třeba v Kazachstánu je tohle jiný? V Kazachstánu je to jiný. Tam se dá vůbec v Kazachstánu udělat kariéra? Taková jako zajímavá kariéra v Kazachstánu, která je ale výrazně třeba jiná než tady. V Kazachstánu se kariéra dá dělat, pokud člověk třeba je umělecky nadaný, nebo umí jak si bavit, nebo
ještě dá se dělat kariéra tak, že člověk... Bavičů, teda v podstatě. No, já si myslím, že to se docela chytlo. A taky je možnost vycestovat se z toho Kazachstánu. Taky se dá dělat kariéra, když se vycestuje. Jo. Ne, ale myslím, jestli jsou tam nějaký uctívaný profese víc třeba než v Evropě. No, uctívané profese jako všude. Jako uctívané všude, profese je lékař, učitel, ministr. To jsou uctívané profese. Tady ministr není. Já vím, to je na předposledním místě, že no, tam je, jo. Na prvním, ano, tam to no, je, to je velký ale zde rozdíl. Je na prvním místě obvodní lékař. Ministr není vůbec ano, jako... ano. A politik vůbec, to je ne, politik, taková to ne. Ta havit. No. A jak vy to nesete, že jste teďko politik? Statečně. Statečně? Statečně. Už na vás třeba někdo takhle se poškleboval nebo něco? Ne, ne. Já se domnívám se, že jelikož dělám lidská práva, tak jako to mé vystupování je takový, že se nepozná. Že na co teďko je pro vás nejdůležitější? Pro mě teď je nejdůležitější, abychom v podstatě zachovali to tempo jako vláda, který jsme nastolili a to programové prohlášení stačili prosadit, protože ta... No, ale myslím v tom vašem obalu, nebo to, co vy byste chtěla teďko? Co považujete vy za hlavní, co byste chtěla prosadit nebo čeho dosáhnout? Já si myslím, že hlavně musí se přestat říkat, že ty důchodci nám zrujnují hospodářství. Ano, protože to máte ten pravdu. Člověk pak má pocit, že je zbytečný, nadbytečný a zejména lidé, kdo vyrostl za socialismu. Oni vlastně chápali, že jsou součástí socialistického hospodářství, to v nich zůstává a teď vlastně slyší ve zprávách, že vlastně dojde ano, k kolapsu. V souvislosti se sebou právě, že jsou problém. Ano, že jich ano. je moc. Ano. Se furt naznačuje a nehodla jako nějak ubejvat, že jo? Ne, naopak, to je strašný, protože prostě každý z nás chce žít déle. Ukažte mi někoho, kdo by říkal, a já chci prostě místo důchodu prostě ukončit. No ne, tak ty lidi pracovali celý život, že oni se zasloužili i o tuhle dobu něčím, určitě, tak oni určitě. Mají mít svou úctu, že jo, ale přitom se pak vždycky ta společnost tváří, že to nesmírně protahují a moc to stojí. Ano, je to a tak. A komunisti proto to měli výraz přestárlí dokonce. To je strašný výraz. No, ty říkali strašný. Přestárlí, což v podstatě pak už možná byste dostali průkazku nějakou. Ano, ano. Kdyby se někde ukázal, by řekli, tak já mu šítlo nedáme. Ano. Čili to máte správný postřeh, to s tím souhlasím, tak přestat mluvit o starých lidech jako nějaký zátěži nebo něčem, na co ještě teda? No a taky přestat nadávat na tu mládež. Nadávat na jak mládež, jak ta nejskaženější mládež je teď, ale v podstatě, když přečtete si nějaký veledíla ze starého Říma, tak taky dozvíte, že ta mládež je skažená. No mládež je skažená pro určitou část lidí. K záchobě. No, protože určitá část lidí si nese v sobě svoji dobu a nechápou tu dobu těch mladých, takže to vidí jako zkázu, že jo? Je to spíš generační konflikt, generační problém, ale když bychom chápali každého mládence nebo každou slečnu, která nepustí nás sednout v tramvaji, jakože by to teoreticky mohla být má dcera nebo můj syn věkem odpovídá, takže kdybychom vnímali jako člověka s určitým osudem, tak možná nebyla by taková nevraživost. A ta babička, kdyby řekla synku, pustíš mě, já si myslím, že tam by nebyl problém. Jenže babička mu to no, vycínka... on by řekl, nejste babička, že jo? No, tak ona bude potěšena. Jo. Ne, ale tak já vím, na co apelujete, na ty mezilidské vztahy, no ale víte, že to je trošku romantický takhle, jak si... Je to romantická představa. Je to romantická představa, jsem romantik, ale jako v Kazachstanu to tak funguje, ta vzájemná úcta, že oslovení starších osob vždycky je s přívlastkem, že to vlastně obrácím se k cizímu člověku, jako kdyby to byl můj strýc a naopak synku, dcera. To oslovení funguje tady, když někoho oslovíte synku. No to my synku, tady máme na venkově se dělá ještě... nazdar strýčku, tetičko všem, že jo, všichni to krásný. Se zdravě. Já vím, ale tak tady jsme město, že jo. No. Ano, velkoměsto. Je to dokonce velkoměsto, tak ano, oni tady některé ty věci ani nejdou, já bych měl každý, koho potkám pozdravit, tak jsem večer úplně grogy. Že? Je to pravda, je to dobrý pravda. Dobrý den, nazdár, ahoj. Je to pravda. Ale určitě vás lidi zdraví. Vezu do metra, hele, výjdu bez hlasivek úplně. No, ale lidi vás zdraví. Mě? Ano. No, mě občas zdraví no, někdo. Tak odpovídáte, že ano? Jak povídáme? Odpovídáte na pozdrav. Jo, tak na pozdrav zásadně odpovídám. No. Teda, když jsme ty hajzle, tak na to neodpovídám. Ale jinak na normální pozdrav slušný odpovídám. Vy taky odpovídáte. Ano, odpovídám. A v Kazachstánu asi se taky odpovídá. Určitě. Jamila Stehlíková. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Matěj Rupert. As the music dies, something in your eyes, as the song from silver screen, and all is sad goodbye. I'm never gonna dance again.
ignorance is kind. There's no fine and lads a groove. Matěj Rupert. Dobrý večer. Dobrý večer, Matěj. My se s Matějem trošku známe, protože my spolu jsme spolupracovali a musím říct, že kromě zpívání, což dělá Matěj výtečně, občas taky pracuje jako asistent režie naprosto výtečně. Děkuju. Rád to tady říkám, protože asistent režie je velmi těžká profese, kterou Matěj zvládá dokonale. No ale nic. Vy jste byl taky výborný. Já byl dobrý, no. Vy jste nebyl moc náročný, vy jste nepotřeboval nic moc navíc. Ne, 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 já jsem viděl, že jste, Matěj, takový jako šikovný a říkal jsem si, já ho za to odměním tím, že nebudu nic chtít. No, krásný. Ale vy jste se dostal k tomu zpívání v rámci nějaký té televizní soutěže, jak se dělají takový to hledání těch talentů z ulice, jo? No, je to tak. Je, ale ne, vlastně tam takhle není. Na to já skoro nikdy nevěřil. No, ale není to tak. No, já jsem četl, že je to tak. Ke zpívání jsem se dostal jinak. Vlastně jsem zpíval už od malá. A to já taky, ale celkem pak se to zastavilo. No, taky jsem nalez do žádných soutěží. Tak jo, mám odejít? Ne, no, ale tak jak se dostalo teda, že dneska zpíváte taky, bych měl říct Monkey Business, že jo? Je to jednoduchý, ano, to je důležitý říct, že moje zamilovaná rodina Monkey Kapela Business, to je důležitý zmínit. No ale jak to teda vzniklo, já jsem četl někde, že jak jste se utěžil na nějakých těch televizích komerčních, jak oni dělají takový ty talenty z ulice, jak jsi tam přišel, zaspíval? Ono to takhle právě nebylo, to byl vlastně úplně první díl tohle z toho pořadu, který se jako uváděl na obrazovky českých televizí. Ano. A oni neměli vůbec ty soutěžící, protože lidi nevěděli, o co jde, že jo, tak se jako báli. Takže já jsem po určitých domluvách s produkční toho pořadu, která byla máma. Čili vy jste byl jako podvodný host. No. Že jste dělali, jste se jako přihlásil a přitom to tak, bylo domluvené. Tak to znám, to se tak většinou dělá. Čili vy jste tam takhle jako přišel a dělal jste, že jako jste se přihlásil, že budete soutěžit. Aha, no a pak to bylo jak dál. Tak jste tam zaspíval. No já nechci, aby to znělo jako vytahování, ale přišel jsem, viděl jsem, zvítězil jsem. A vy jste tam byl jediný tenkrát? No ano, přesně tak. Jo. Čili ne, bylo tam asi pět soutěžících, já jsem přišel a jako... No jak si to... ten zpěv, zaspíval jsem úplně hrozně, to bylo strašný. Když to dneska vidím, no tam ty byly asi ještě horší, ne? To. No a ne, ale jak to pak vedlo k tomu, že jste se k tomu zpívání opravdu dostal, nebo mělo to s tím souvislost? Vlastně nemělo vůbec žádnou, protože já jsem pak si začal zakládat na střední škole takové ty kapely, že jo, normálně. A vy jste dělal jakou školu střední? Střední pedagogickou. Pedagogickou, no. Vy jste takový učitel od pohledu už. Přesně tak. Ano, ale až pro moderní školství. Na to, že jsem dyslektik. Tak můžete učit dyslexii. Můžete učit dyslexii. To se učí velice snadno. To se učí dobře. V podstatě něco napíšete na tabuli a ty chyby, co najdou, řeknete dyslexie. Ano. No. To všechno špatně. A čili vy jste dělal střední pedagogickou? Ano. A to jste si jako sám vybral, nebo se tam nějak zahučelo? Já jsem si to vybral, protože mi bylo naznačeno přes moji tetu, která jí měla vystudovanou, že to je velice snadná cesta k maturitě. A navíc, to si budeme povídat, 80% dívek tam chodí. No, my jsme byli na tři ročníky, jakože byla první A, B, C, pět chlapů. A vy máte nějaký problém s holkama, nebo jste měl? No právě, že díky tomu moc ne.
No ne, že jste šel tam kvůli tomu, že to byla taková zásobárna. Ano, no, tak já, to nebyl ten úplně hlavní důvod. Hlavní důvod. Teď jste řekl, že to byl hlavní důvod. No tak jako bylo to takový správný bonus. Jako, ne, bonus, říkal jste rychle maturita, hlavně, že jsou tam ty holky. No čili by, jako kdybyste nechodil na ten peďák, tak holky nebyly by vůbec. Já vlastně by byly, možná nějaký. A oni tam jako, tam se to projevovalo nějakou psychózou těch holek úplně? No, ono je to výhodný pro chlapa, když je někde hodně holek, oni dostanou nějakou psychotický stav, že chlapi docházejí. Jo. Všichni vidějí málo okolo sebe. Ale to oni vezmou pak že, cokoliv. Já si myslím, že v tom množství to není. Já jsem nezažil nějaký úplně děsivý milostní exkapády na střední škole, bohužel. Čemu říkáte eskapáda? Nějaký prostě množstevní třeba eskapáda. Množstevní, jako bych se chtěl slevu třeba množstevní. No. Něco v akci, jakože by bylo. Jasně. No ne, ale jak se to projevovalo? Celý týdně v akci. No, tak vyplatilo se to, že jste tam šel na ten peďák, jako v tomhle smyslu? Tak přineslo to nějaký teda efekt? Jako já jsem do té doby ještě byl jakoby neposkrněný. No to je jasný, tak jsem tam přišel v podstatě z kolíbky, že jo? Přesně, přišel jsem tam z kolíbky a hned, jako překvapení. Hned v prváku přišla Štěťanda. Rupert k tabuli. Ukaž mi deník, pedagogické praxe a skončili jsme potom a všechno v obětí. Prosím vás, ještě jsem koukal, ona se vede taková diskuze, jestli vám prý nepomáhá ta mezera mezi těma zubama k tomu zpívání, ne? Nebo jestli nějak využíváte. Já a na druhou stranu někdo prý vám zase říkal, že by vám to rád dal k sobě ty zuby, nebo co? No, zubařka, mamina, kamarádka mi říkala, že mi to perfektně spraví, ale já jsem se vždycky strašně bál. Že to dá k sobě jako? No, že to dá k sobě, já jsem se vždycky strašně bál zubařů, takže jsem do toho nešel. Jeden handicap. Tak když uděláte, tak je to dobrý, ale při zpívání má to nějaký vliv? Já si myslím, že ne, nebo jako necítím, že by to nějak jako, že by no, že to hlavový tón se víc jako někde. No, že můžete natahovat vzduch tam tudy, i když máte zavřenou pusu vlastně. Nepoužíváte to, ne? Já myslím, že právě v tom je třeba nějaká finta, ne, nebo že ten tón pustíte tou škvírkou. Řeknu vám. Ten vysoký. No, třeba tohle. Tohle já nemůžu, že jo. Ale řeknu vám, je to hrozně, hrozně špatný, když si dáváte sypaný čaj. Jo, tak to je. To je jako extrémní problém. To je extrémní problém. No, to je jako, když já mám úzkou sklenici zase. My jsme všichni dokonalí, že jo? No, ale co teďko teda, zpíváte z Monkey Business a vidíte to teda v rámci ty budoucnosti celý život z Monkey Business? No, já nemám... Vůbec... Nebo máte svoje nějaký plány takový, že... Ne. Vy jste oddaný zpěvák? Já jsem oddaný zpěvák. Jo. Já jsem týmový hráč. Týmový hráč? Říkáte vy. A co tým říká? No, snad jsou spokojení. Snad jsou spokojení, no. Jo. Vy jste bydla někde na Smíchově s Romama, že jo? No. To by zajímalo tady paní Džamelu taky. Ty lidský práva, jak tam fungovaly lidský práva v tom baráku? No úplně parádně. Jo. No já si myslím, že romské, jako Romové mají hodně rádi funky a tu hudbu, kterou hrajeme z Monkey Business. Takže čili díky tomu jste tam já jsem tam byl v podstatě prominentní jako nájemník. Já jsem se tam cítil naprosto VIP Beverly Hills totálně. Každý den za mnou přišli, pane Rupert, máte auto v pořádku. Odměna. Obcházeli tam nějaký podivní lidi, tak jsme je vyhnali klackama. Výborný. To znamená, v podstatě, pokud bych to takhle chtěl mít domů, tak funky dělat. Ano. A to znamená hrát si to doma, aby to slyšeli, že hraju funky. Tak, ano. A oni mě pak pohlídají auťák. Přesně tak. Pane Kraus, vám včera hrál tak krásně ten Jackson přes zeď. Jo. Super. Čili vlastně, když bydlet takhle s Romama, tak vlastně v rámci funky. No, chce to hudbu hodně na hlas. Hudbu hodně, no tak on to každý neumí, no a když si tam blbeček pustí dechovku, tak mu to vyloupí. A to bych i schvaloval, jestli si poslouchá dechovku, jak se patří o vykrázi. No to bych možná tam zašel i já. Že jo, ale společně. No ale já myslel, jestli vy nemáte takový, znáte to zpěváci, pak říkají, tohle byla jedna etapa, teď začíná druhá etapa, já chci jiný styl změnit a takový, tak to vy nemáte zatím. No, tak vy zase nespíváte tak dlouho, jak dlouho zpíváte z Monkey Business? Od roku 99, takže 8 let. 8 let? Mm. Už se to přechodil možná. No, jsem v přechodu. No, to bych zase neřekl, no ale... Ale pozor, to je zajímavý. Když jsem bydlel na tom Smíchově s těmi Romy, tak jsem dostal výbornou nabídku. Tam byl takový ten jakoby hlavní muž té komunity a ten za mnou přišel, že má pro mě úžasnou nabídku, teda je pravda, já nechci, to je jedno, že to byl Rom, to se může stát každému. Bylo 5 hodin ráno a já jsem čekal na auto, které mě vyzvedávalo na natáčení a on šel z non-stopu. A šel, on se vracel z natáčení, byl hodně jako rozevlátej a začal mi vysvětlovat, že má prostě perfektní kapelu, že jezdí v Německu po hotelích a že jako mě viděl v televizi, že super zpívám, že teda, jestli bych jako to stál, že mě vezme do kapely. No a co vy? Že hraje on,
harmonikář a kontrabas, a že určitě musíme dát něco dohromady. No, no tak kdyby bylo nejhůř, ale ono se to může hodit, že jo? No. Nikdy neříkejte nikdy. No ale tak vy nemáte svůj koncept osobní, že byste si jako změnil styl a hudbu, jako to ne. Na co když vás vyhodí z Monkey Business? No tak to bych byl... To bych byl nahranej asi, ale... Tak byste brnul tomuhle domovi no, asi, ne? No tak vlastně v nejhorším bych mohl zavolat tady... Tak hlavně, no, že... Jako... On se jmenoval pan Čajkovský, takže... Bych zavolal Čajkovský... Já myslím, že Čajkovský to říkal jenom vám. No. Že on se jmenoval nějak jinak, no, ale hlavně, že kontakty máte, kdyby bylo nejhůř, no, tak právě. Víte, na koho se obrátit. Přesně tak. Matěj Rupert! Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Blanka Ziková. Dobrý večer, paní Dobrý večer, pane Krauzi. Dovolte mi, abych na úplný úvod... Ano. Vám věnovala malý suvenýrek a dovolíte mi, abych vás dekorovala. Ano, já vám dovolím, abyste mě dekorovala. Malinko se k tomu přisehnu na úplný úvod. Ano, jste moc hodnej. Ano, děkuji. Tak já vám děkuji, ale to není tak vše. Si můžu dát pane Krauzi, tenhle čepeček. Ano, ano. To není vše. To není všechno, čili já budu dneska nádherný. Ano, asi. Já bych ráda, abyste si i osladil bombonky dostaneme. Život. Ano. Slavíte trenýrky s bombonky. Ty nemáme. Nemáte. Nemáme. Ty nemáte trenýrky. Ne. Já mám od Spartanů naštěstí. Vážně. Tak ale nenoste společně s tou šálou. To jsou super slipy. Jo, no, super slip. A z tohohle píte kafičko. Z tohohle kafičko. Ano. Dobře. Tak to je krásný. Ano, a teď tohle to takhle dáme tady, aby dobře, dám to nepřekáželo. Dobře, teď se u nás posaďte, paní já vám Zikova. Děkuji. A já bych chtěl říct, že vy jste nejodanější, asi nejvěrnější slavistická faninka. Nebo znáte nějakou odanější a věrnější? Já myslím, že nějaký ty faninky by se taky našly ještě. No, ale... ale ne tak trvalý, jako jste vy s dovolením. No, od kterého roku no, ale pak... pozor, pane Krauzi, teď jste že jsem hodně stará. Ne, já no, jsem řekl věrná a velmi věrná, trvalá. No, no, trvalá, no, a trvá to hodně dlouho, to jste... No dobře, no, ale přece nebudeme říkat, že jim fandíte od loňska. No, to je pravda. No, od kterého roku jim fandíte? Jako takhle profi, dá se říct. Musím to říct. No, nemusíte, tak stačí, zahrňte to jako do období... Tak já to zaokrouhlím trošičku, ne, můžete ano? To zaokrouhlit podle hráčů, ale oni zase nebudou lidi znát. To by byla taková velikánská plejáda. Kdybych měla začít hráčem, a který já znám. Ne, ale který od kterého období se myslel stačí. Je od kterého období. Stačí, řeknete, že 15 let předtím, než začal Plánička, je to. Tak jste to řekl za mě. No, vidíte. Vy jste stejně světový. No, tak vidíte. Ale jak jste se k tomu dostala? K tomu fandění. No, že vás to tak chytlo. No jo, no, tak to musím poděkovat mým rodičům. Oni byli slávisti? Ano. Dědeček. No, a on vás tam bral jako malou. A samozřejmě, můj tatínek, když chtěl jít na fotbal, tak mě musel vzít sebou. Ano, no chudák musel vlastně, že jo? No musel, tak ale ono to mělo, pane Krauze, musím trošičku být taky pravdomluvná. Ono to mělo ano, dva důvody. Ano, můžeme. Ano, můžeme mluvit no, pravdomluvně. Chvílema můžeme mluvit pravdomluvně. Ono to mělo dva důvody, ano. A aby se tatínek brzy z toho fotbalu vrátil domů. Ano. Ano, to je jeden. Aby nedělal se stavě ještě ano, potom tam hospodě. Ano, no to rozebírali, ano, že jo, a tak ano. Dále. Ale to mi po něm zůstalo. K tomu se ještě dostanu. Ano. A druhý důvod byl ten, že maminka si taky potřebovala trošičku odpočinout. Počinout, ano. A fotbal se hrával tenkrát v neděli. Ano. Takže tatínkovi dala svačinu pro mě do taštičky a jídlo, tak dále. Dcerku a ano, měla ano, chvilku pro doma sebe. Si poklidila, upekla buchtičky a tak dále a my jsme přišli z fotbalu. No a čili, dobře, a takhle chodí holčiček s tatínkem a stejně ten fotbal pak opustěj. No jo, mně se strašně líbili chlapečci vždycky, víte. Opravdu až takhle? No, až takhle. Čili vy jste jako ráda na to koukala, že tam je 22 chlapíků? No a kdo by ne, která ženská ne? Vždyť to je nejmasovější sport, no. Kde dokonce ty chlapy hrajou jenom v trenýrkách a v drezu. No to vidíte, to je přece úplná přehlídka.
No to je já to nejsem tak schopný ocenit, jo. No vy nemůžete, vy jste přeci normální jako, mužský. Jakože bych si, má nádherný stehna, to nemám, ale chápu, že žena na to má jiný pohled, no, jo. No pochopitelně. A kde jsou takový oblíbený šviháci těch historických fotbalistů až po dnešek, kdo se vám zdají takový jako pěkný fotbalisti? Jako pěkný fotbalist. Pěkný fotbalist, takový fotbalista podle vašeho gusta. Co má? Pavel Kuka. Kuka. No. Brko, co? No to povídej. Jo? Ten, když útočil, tak se vám otala hlava úplně, no, ne? Úplně. Co? Čo? No, úplně. Mrákoty. Ha, ha. Modlívala se. Modlívala. No jistě. Ale já vám řeknu, ten má tak veliký štěst. A když si dělal kličku, tak na zem. Ježišmarja. Já vám řeknu, že ten má veliký štěstí, protože kdybych byla o 50 let mladší, tak mě neuteče. Neuteče? Neuteče. Jako, vy jste šla dolů a pod sám, Kuka. No samozřejmě, šla bych po něm. On se mě tak strašně a to byste si dovolila jako takhle po něm i brutálně? No proč ne? Co? Proč ne? Je kdyby to formalist... nešlo po dobrým, tak by to šlo po zlým. Je to fotbalista, že jo? Tak jdeme na to. Ano, jdem na věc. Jasně. No jistě, co bychom se s tím párali. No a co dál chcete vědět? A vy jste chodila i do šaten potom? No, pronikla jsem tam jednou. Jo? Pronikla? Jednou jsem tam pronikla. Aha. A sice šla jsem si tam pro jakýsi podpis. Jasně. No. Já myslím, že jsem tam ale nevymlouvám se, to byla pravda, jo? Jo. Ale já tam vnikla a v tu pravou chvíli. Jo. Ano, čili ano, dobrý, ano. Jo. Čili potvrzuju. Máte to pořád před očima? Mám. Jo? Už je to pár let a furt si s tím vystačím. Jo? Paní Blanka Zichová. Seďte. Vy jste to vzala, že jdeme vykopávat. Já myslím, že už mám vody. Ne. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Poneca nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Já jsem hodně zvědavá ženská. Já se zeptám, teď už se to nezabírá. No. Můžu já vám dát taky jednu otázku? Můžete. Možná, že to bude zajímat i veřejnost. No, je možný. To, je to uvidíme, až se zeptáte. Ano, ale abyste hlavně odpověděl. Je to možný, že odpovím. Slibte mi, že odpovíte. Slibuju vám, že odpovím. Dobře. Tak pane Krauzi, prozraďte mi, čím anebo jak jste získal tak krásnou manželku. Paní Blanko Zichová hubou. Vážně?